Tak já mám snad poslední dotaz asi na paní hejtmanku a dotaz zní, zda Středočeský kraj spolupracuje s Policií České republiky při vyšetřování spolku Skupina D, kterému schválil nemalé prostředky. Hlavní body vyšetřování tohoto spolku se totiž soustředí na podezření z porušení povinnosti při správě cizího majetku a zpronevěru. Prý z peněz byly placeny i spřízněné osoby. Konkrétně se prověřují tyto oblasti. Jednak předražené nákupy dronů. Vyšetřovatelé prověřují, zda drony nakupované z peněz dárců, včetně teda od daru ze Středočeského kraje, nebyly od vybraných dodavatelů pořizovány za výrazně vyšší ceny, než je tržní standard, a podezření směřuje k tomu, že rozdíl v ceně mohl sloužit k neoprávněnému obohacení konkrétních osob. Dále se vyšetřuje role externích dodavatelů, potom nakládání s veřejnými prostředky, protože do projektu plynuly i peníze z rozpočtu samospráv, včetně Středočeského kraje, tak se zkoumá, zda nedošlo k dotačnímu podvodu nebo zneužití těchto specificky vázaných financí. A dále se vyšetřuje logistika a reálné dodávky, čili prověřování toho, zda počty dronů deklarované spolkem jako odeslané na Ukrajinu skutečně odpovídají fyzickým dodávkám a zda nebyly vykazovány fiktivní náklady na transport nebo servis. Policie prý zajistila zhruba 78 milionů korun, takže můj dotaz nejprve zní první, kolik vlastně prostředků do spolku mimo zastupitelstvo nebo i se zastupitelstvem, ale i mimo projednání v zastupitelstvu do spolku šlo, a druhý, zda tedy s policií při vyšetřování kraj spolupracuje.